prosím mi, hej, prosím tě, že to je taky smrát, hej, že to je prostě, jako by jsem vám měl nivu prostě nějakou bílou, hej, já si pamatuju, jak ty jsi, nestej se, Vajda, já si pamatuju, jak ty jsi rušal na peron a měl si tam tak něco takovou bílou, nějak taky bílý mas, a to prostě takový pohej, že to jsem prostě nedával. Protože, jako ty když si prostě nemíš peru, tak jednak to smrdí, takže když si tím podáváš ruce, jako se mnou, a prostě, a jako, já nevím fakt toho, co řízej. Protože ty jsi úplně prasák. Ty jsi úplně prasák, hej. Normálně, jako... Mě furt voní pero, jo, ale tobě to je prostě strašné. Nestěj se, kurva. Ale já se to prostě nechápal. Já si vzpomínám, jak jsem byl... Jo, mám pozdravovat. Jo, starý, mám pozdravovat. Jo, je tam Honza. Ten book mi... A on se nemije, víš? Bookmaker. No, řekni Honzovi, já to...